plivne se nebo plivne, zapálí se pořád a teď se tam otáčí válec. Samozřejmě nerezový. Vezme se káva, kde se nasype, spadne do toho válce a praží se. Tady okýnkem se může pozorovat, jak jsou tam pěkně točí, tak má do kafe varu. No a když je káva upražená, tak to pípne, čert udělá tohle to. A tady, pojďte se budovat, to je chladič. U toho chladiče se ta káva vysype. Zatne se chlazení, to je takové. Tady to se ta káva uchladí. Pak se to takhle zvedne, tady se dá miska nebo nějaký pytel, no tak upražená káva se to dá. Samozřejmě už je vystydlá. No a pak klasika to asi znáte, že jo. Kafemlejnek, představte si 10-15, a jak bych to řekl slušně, nabručených čertů, takhle bylo, jaké bylo, No, bylo to velice neefektivní. Proto Lucifer vymyslel tento speciální pekelný stroj na mletí této kávy, funguje to tak. Čert nebo čertice nasype, no a začne točit. No tady vypadá co? Mletá káva, děvenko. A teď si budete moc ochutnat naši nový kavárnu. Tu kávu, která se přímo tady praží. Myslím, že tohle je pražení z minulého týdne, co by si dali kafe. A pojďte za mnou. Co nám je tím nerojde mrká?